Dobrý den, zdravím vás z Českých Budějovic. Jsem tady s Pavlem Ounickým, kandidátem ČSSD do poslanecké sněmovny za Jihočeský kraj. Ahoj, Pavle. Ahoj. Pavle, proč jsi se rozhodl kandidovat? Takže já začnu u komunální politiky, kde jsem začal. Byl jsem osloven stranou ČSSD u nás v Blatné, krásné jihočeské městečko, kde jsem kandidoval do zastupitelstva města za ČSSD jako nezávislý kandidát. Byl jsem zvolen dokonce do uvolněné funkci místostarosty města, takže s komunální politikou má teďka člověk zkušenosti. Následně poté jsem samozřejmě vstoupil i do strany ČSSD. A ty jsi mladý kandidát, jak se díváš na situaci mladých rodin v České republice? U mladých rodin bych řekl, nejdřív se dostanu k těm mladým. Tady si myslím, že mladí by měli mít možnost studovat, zadarmo studovat, kulturně se vyžít a samozřejmě i sportovně. U mladých rodin tady bych podporoval samozřejmě, základem je bydlení, práce a samozřejmě, aby maminky měly kam dát své děti do mateřské školy a posléze s nima i být, aby nebyli celý den v práci, ale měli takovou hodnou práci, aby se tím dětem mohli věnovat. A co děláš mimo politiku? Mimo politiku snažím se samozřejmě sportovat, hraju závodně stolní tenis, rekreačně už fotbal a samozřejmě našel jsem krásný sport, je to hasičský sport, který teďka provozuji. Co bys vzkázal voličům, kteří ještě nejsou rozhodnuti, koho budou volit? Voličům bych vzkázal, máte jedinečnou možnost, jak změnit politické klima v tomto státě. ČSSD má řešení, jak prosadit dobře fungující stát. Pojďte k volbám.